Usměvavá relaxace je jednoduchá. Při nádechu vyslovte v duchu název části těla a vybavte si její tvar. Při výdechu řekněte v duchu dvakrát úsměv a nechte jí se uvolnit. Postupujeme od hlavy směrem dolů. Nejdříve nadechneme, uvědomíme si celé tělo a při výdechu ho necháme uvolnit. Při nádechu řekněte hlava, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte krk, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte v duchu ramena, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte ruce, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte záda, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte hrudník, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte kyčle, při výdechu úsměv, úsměv. Při nádechu řekněte nohy, při výdechu úsměv, úsměv. Na závěr se protáhněte jako při hezkém probuzení.